Takže čau lidi, vítám se tohoto dalšího videa s Kajinkou. Dneska budu natáčet LPS mateřská školka. Hrají Žába Elizabeth jako zapisovatelka a přivítávatelka mateřské školce. Kuchařka Adriana v mateřské školce. Dále učitelka v mateřské školce a její adoptovaná dcera Líza. Paní učitelka se jmenuje Eliška. Ela. Dále táta Lukáš, Králíček a jejich syn Lukášek, dcera Emička a druhá dcera Sofinka a matka Rebeka. Dále matka Emma, otec Jack, jejich syn Tonda, další syn Alex a další syn Jack. Dále maminka, třeba Pavlína, tatínek, otec Sebastián, jejich syn Steven a jejich další syn Adam. Dále maminka Alice, tatínek Black a jejich malá dcerka Lucy. Dále maminka Třpitka a její syn Tomášek. Dále maminka Fialka a dceruška Nikolka. Dále veliká rodinka, maminka Tlapka, dvojčata Klárka a Eliška, mladší sestřička, dcera Kitty a syn Martin. Tak, už jsem ve školce a budu čekat na první chlapečky a holčičky, děti do naší školky, abych je mohla zapsat. Tak, já už jsem tu taky i s mou dcerkou Lízou. Lízo, kde seš? Tamhle jsi. Lízo, řekni ahoj. Ahoj. No, a je tu i naše Adriana. Ahoj, Adriana. Ahoj. Tak co? Budeš dneska vařit kávu? Jo, budu. Tak já na ní přijdu potom. Tak, slyším děti. Už je taky slyším. Blíží se. A už jsou tady. Ano, dobrý den. Dobrý den. Ahoj, Lucy. Už si píšu, Lucy. Děkuji, pohlídejte nám jí. Ahoj, Lucy. Ahoj, mami. Ahoj, tati. Nashledanou. Ahoj. Ahoj, Líza, můžu si sednout k tobě. Děkuju. Já stejně už jdu pryč, já jdu sem. No, tak já budu řídit. Další rodinka. Jo, už ji slyším.
jo, ty jdu školky. Já, teď už se blížíme, už jsme tady. Je, dobrý den, ahoj Klárko, dobrý den, ahoj Eliško, Kitty a to Martinku. Dobrý den. Dobrý den. Tak, polídoj to měl, prosím, nashledanou. Ahoj. Ahoj mami, ahoj mami, ahoj mami, ahoj maminko. Tak utíkejte, už si píšu vaše jméno. Tak, nikdo nechybí. Vaší rodinky. Namaluješ mě? Jo, jo. Madovátka. A tohle vaňovku nemusím tě navodit. Tak já půjdu si zaskákat. Hop, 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 hop. Je. Hop, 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 hop. Já půjdu za Lucy. Ahoj Lucy. Ahoj. Tak já půjdu na pískoviště. Tak další rodinka. Dobrý den, dnes jsem tu bez Rebeky. Za chvíli by měla přiběhnout. Už jsem tady, prosím tě. My jsme přivedli tady Lukáška. Sofinka dnes nepůjde do školy, do školky. Je nějak zlá, ale chtěla doprovodit její mladší ségru a brášku do školky. Takže Lukáška a Justínku. Pojď, brácho. Nashledanou. Ahoj, mami. Ahoj. Nashledanou, pojď. Nashledanou. Budu si házet s tebou. Taky jo. Vemu míč. Jo, mámo. Tak si budem čutat. Čut. Mám to. Aj, to nějak kotíka. A čut. Je. Čut. Mám to. No, další rodinka. Dobrý den, rychle. Ahoj, zlatičko, rychle mi pohlídejte. Nějak rychle. Mami. Ona pospíchla do práce, přišli jsme moc pozdě. My jsme byli u zubaře. Vidím, jak si brečela. Já vím, protože to strašně bolelo. No jo, promiň. Ale to byla jsi určitě hodná. Jo, byla jsem hodná, ale strašně to bolelo, když mi tahali zoubek. Podívejte. No jo, já už ho vidím. No, tak já si jdu hrát. Dobrý den, paní učitelko. Já si budu hrát se světýlkama. Je, zelená mi tam padla. A hnědá. Dobrý den. Tady máte mého synáčka Tomáška. Jo. Shledanou. Po odevzdání dětí. Všichni si tu krásně hrají. Mě už to nebaví, já to budu dát zpátky a budu si hrát s klukama a budu hrát se klukama. Já vás pozím. Spinka, to si uhají na chvílku. Děti si krásně hrají. Ty jsi krásně namalovaná. Já vím, taky si to teď hrát. Segla, namaluj mě. Mě už to nebaví, já tě jenom navoním. Ale jinou voňavkou. Tam voním, ale já jdu k vám.